Viktoria Regina s Jiřinou Andrésovou a Nuteky s Adamem Florianem jsou další dva koně, kteří jdou do boxu. Mezitím tam má problém David Liška s Kurt Seinem, ale doufejme, že v boxech bude všechno v pořádku. Poslední do boxu 16 Chico de Chili. Daniel Vyhnálek čeká na konstrukci startovního zařízení. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl pátý dostih dnešního programu Memorial Františka Huleše handicap čtvrté kategorie na 1600 metrů odstartován. Jenny Walker se opozdila zhruba o 3-4 délky. Do čela dostihu po startu přichází Petingo Dancer, spolu s ním je tam také Rakia, Motivator Lady z vnějšku Chico de Chili. Na páté pozici začíná dostih Dodibat, spolu s ním Vema v tom těsném druhém sledu. Na dalších pozicích jsou potom dva aktéři v modrošedém, tedy Nuteky a také Lysian Argent, rovněž Victoria Regina. Naopak na konci pole jsou Good Sign, dále pak Main Dance, Street Singer a s nimi Jenny Walker. Kilometr do cíle, koně nabíhají do lahovického oblouku a ve vedení je to teď dvojice AD Joe a Victoria Regina, kteří se tam posunuli z druhého sledu. Osmistovka do finiše, polovina dostihu už je za aktéry a stejná část před nimi. Victoria Regina teď v čele před AD Joe, na třetí pozici následuje Motivator Lady, spolu s ní je tam ve druhém sledu také Nuteky z Mějšku a rovněž Good Sign a Chico de Chili. Koně budou točit do finiše, posledních 500 metrů do cíle, teď se to roztahuje po celé šíři dráhy. Na špici uprostřed je to žluto-černý dres DC Zámrz Dr. Bruna, tedy Victoria Regina, na kterou útočí Nuteky, vnitřní stopou AD Joe, naopak vnějškem jsou tam Singapore Spice, společně s ním také Jenny Walker a rovněž Lysian Argent. Teď se koně na vnější stopě dostávají dopředu, konkrétně Jenny Walker jde před Singapore Spice, posledních 50 metrů do cíle. Jenny Walker s Vendulou Korečkovou vítězí. Jenny Walker první, Singapore Spice druhý, třetí Lysian Argent, čtvrtá Nuteky a pátý Good Sign. To by měl být doběh na prvních pěti místech v dnešním pátém dostihu memoriálu Františka Huleše, zatím neoficiálně vítězkou klista číslo 12 Jenny Walker s Vendulou Korečkovou, a to navzdory faktu, že Jenny Walker zaostala na startu zhruba o 2-3 délky za soupeři.